Pane Ture, já jsem se teď vrátil v pondělí z Peru, z vaší oblíbené země. Ano. A tam se používá koka, tak já jsem vzal i pro vás tady jednu koku, snad si to nikdo nevšimne. Aby byl ten náš rozhovor pružnější třeba a inspirativnější, třeba to nikdo neprozradí policii, tak se tady spolu šlahneme jeden bonbon koky. Dáme si spolu. Děkuju. A kokain nemáte nebo pervitin? Hele, já bych se spokojil i s hašišem, kdyby jako v nouzi, jo? No, já vám ho rozbalím, nechme si to potom jako do zákulisí, co všechno budeme aplikovat, ale každopádně koku si teď tady ochutnáme společně a pro vás ten malý dárek vlastně, vyznáte všechny symboly, vyznáte se vlastně v těch opravdu tajemných peruánských symbolech. Váš velký přítel Erich von Däniken, kdy jsme spolu dělali akci, tak ten vidí to Peru trošku jinýma očima. V čem se shodnete s Dänikenem, jak vidíte ty taje, nejen Nazky v Peru? Tak já bych nejdřív řekl, že všem přítomným velice děkuju, že obětovali hodinu svého vzácného života, aby se setkali se starým profesorem. No a teď, než začnu tedy užívat zakázané drogy, tak se vrátím tedy k tomu dotazu na Ericha von Dänikena. To byl v určité době, to byl nejčtenější v Česku vydávaný spisovatel. Jeho knížka Vzpomínky na budoucnost, německý Erinnerung an die Zukunft, vyšla v nákladu 480 tisíc výtisků. A my jsme velký kamarádi. On obecně se ví, že on věří na přítomnost mimozemských civilizací. Já mám dost problémů se svýma současníkama, tak mimozemské civilizace tak nutně nepotřebuju, ale jsme velký kamarádi. Mimo jiné jsme spolu vykonali dvě velké expedice v oblasti oceány, jednu do Mikronézie, jednu do Polynézie, ale dovolte, abych řekl, že vedle mě sedí, vedle Miroslava Sigmunda, největší český cestovatel, Ruda Švaříček, a ten, a nikoliv já, by si zasloužil potlesk. Já moc děkuji, ale vraťme se k Erich von Dänikenovi. To je opravdu neuvěřitelný. Erich von Däniken je trošku specifický, vy víte, na co narážím samozřejmě. Jak se vám cestovalo s Erichem von Dänikenem? No, takhle jsme dospělí lidi. My jsme vždycky cestovali ve třech. On měl s sebou vždycky, já tady znovu připomenu Rudu, my jsme s panem Erichem von Dänikenem natáčeli 3 nebo 4 dny v Praze v Interkontinentálu takový velice rozsáhlý rozhovor. A on je Švýcar a jako každý Švýcar musí znát nejméně 3 jazyky, tedy tu švýcarskou němčinu, Schweizerdeutsch, umí francouzsky, protože byl v jezuitském klášteře ve francouzské části a ještě umí trošku italsky. No a každý musí samozřejmě, my spolu mluvíme v podstatě anglicky, protože ta Schweizerdeutsch, ta švýcarská němčina je pro člověka, já jsem se učil němčinu ve škole, že? Tak je v podstatě dost málo porozumitelná. On cestuje, nebo ve třech prostě proto, protože on cítí sympatie k lidem stejného pohlaví. Kdežto mně se zase líbí příslušnice úplně jiného pohlaví. A to mě snad nikdo nemůže, ani komunisti mi to nezakázali, jo? Tak, no. Tak jak vám to šlo dohromady teraz, doktor? Prosím? Jak vám to šlo dohromady s panem Dänikenem? No velice, on se věnoval svému kamarádovi a já jsem se věnoval vědeckým výzkumům, jo? A jestli můžu říct, mně to přišlo lacinější, jo?
A dokonce mě někdy za ty vědecké poznatky i něco zaplatili, jo? Tak kdežto za ty jeho poznatky, to on vlastně nemůže zveřejňovat v knihách. Ale je to vynikající člověk, velice vzdělaný, velice učený, a kdybych, Švýcarsko je jistě velice sympatická a velice bohatá země s bohatou historií, a pro mě je vedle Viléma Tella, což je takový národní hrdina švýcarský, je Erich von Däniken druhý jako nejváženější Švýcar. Mimo to se teďka připravuje film na ty jeho teorie, jako trojdimenzionální, a bude se nějak i u nás promítat v těch IMAXech nebo IMAXech. Čili je to velký vědec, má svý názory, ty já respektuju, a tamto, co jsem si, o čem jsem, to prosím vás zapomeňte, že jo, protože to je jeho soukromá záležitost. No, jak tady jsme ještě chvilku v Latinské Americe, tak vy jste byl hodně spojován, atakován, publikován právě s koncem světa, mám na mysli pochopitelně rok 2012 a ty všechny mýty kolem, vy jste dokonce o tom publikoval knihu, takže si můžeme teďka zpětně se k tomu vyjádřit, konec světa, rok 2012. No, to byla tehdy samozřejmě velká aféra, protože to si skoro všichni pamatujeme. To byl špatný výklad majského kalendáře. Tady musím zajít trošku odborně. Májové, kteří byli geniální matematici, měli takový cyklus, který trval buď 52 nebo 54 roku. A v roce 2012, přesně 21. prosince, to k tomu já musím říct, že já jsem narozený 19. prosince, takže jako se to skoro shodovalo s mýma narozeninama, tak končil jeden majský cyklus, ale nekončil podle májů konec světa. Čili my žijeme, tedy kdybychom užívali majský kalendář, tak žijeme ve 14. tom 52. ročním cyklu. Ale nezasvěcenci si to vysvětlili jako konec světa. A můžu říct, kdo na tom nejvíc profitoval. Já bydlím na rohu, vedle mě je Vietnamec. A tomu vykoupili všechen alkohol, protože všichni lidi se chtěli ožrat, když bude ten konec světa, tak ať jsou ještě něco mají, jo. Jo, a prý se taky hodně lidi milovali, jo, protože, ale to tedy nebyl můj případ, jo, a jsem abstinent, takže já jsem vlastně z toho konce neměl vůbec nic. Takže umřu jako panic, akorát mě vyšla knížka, jo. Teď nám tady rotují obrázky z naší společné knihy Tamtami času, kterou jsem vlastně tady dneska pro vás přivezl taky, protože v pátek jsme získali už pátou reedici. Vy možná zjistíte, že vám na účtě naskočí nějaký další koruny i za toto další vlastně rekordní vydání další naší společné knihy. Snímky teď právě byly vlastně z té naší společné Gvineje. Vy v té knize máte samé úderné kapitoly, tam je Tajemná kuru, první kapitola hned Milování, sex, erotika. Ne všichni asi tu knihu četli, když jen trošku poodhalíme Milování, sex, erotika na Gvineji. No, tak tohle je, včera bylo televizní natáčení a předtím jsem měl včera nějakou besedu a přesně tuhle otázku jsem dostal. Erotika je možná trošku lehtivý téma, ale je velice důležitá, protože ani já, a dokonce ani Ruda Švaříček by se nenarodil, kdyby jeho rodiče nevedli tedy sexuální život. A já jsem dokonce napsal jednu knížku, která se jmenuje Sex v pěti dílek světa. Na té Nové Gvineji je to velice zajímavý v tom, že tam je 800 různých etnik, nebo kmenů, nebo jak jim budeme říkat, a každý ten kmen má jiný jazyk a má trošku jiné erotické praktiky.
A já jsem si samozřejmě, Novák Vína je naše společná láska, Růda navíc vylez na nejvyšší horu na Nové Gvineji, na Karcence, což je teda mimochodem veliký sportovní výkon. No a já mám na Nové Gvineji mám vybraný jeden kmen, z těch 800 si, jako etnolog si musím, protože jak si mé hlavní povolání je, řekněme, etnologie, etnografie, tak jsem si vybral jeden kmen Kumu, no a asi bych měl říct, že nějak veliký rozdíly s erotickým způsobem života proti nám nejsou, snad v tom, že když děti se tam dělají stejnou technologií jako všude na světě, která je i u nás v republice oblíbená, jo, ale u toho mého kmene, když má žena menstruaci, tak těch 7 dní musí žít mimo ves, kde, aby v uvozovkách neušpinila jako zdraví té vesnice. Ale tady skoro každý kmen má trošku jiný, řekněme, jiný praktiky. A to jistě Růda potvrdí, že jo? Nechme si to zase možná do zákulisí. Nemusíme tady úplně všechno. Ne, to nemusíš se tady na pódiu, Rudo, jo? Pane doktore, další z kapitol vlastně v knize Tamtami času je tajemná nemoc kuru. Obrovská záhada, fenomén té části Papua Nová Gvinea, východní část. Já bych, jestli dovolíte, protože tady stojí 2 knihy, ta, kterou jsme udělali s Rudou, na to jsme byli se pyšní, ale stojí tu taky kniha, kterou napsal pan magistr Chrous, který podobně jako Ruda je Brňák, a je to moje bibliografie, ne moje biografie. A takže bych rád jako upozornil i na tuhle knížku, protože i mě samozřejmě potěšilo, že někdo jako si dal takovou práci, tady konkrétně 4000 hodin a napsal mou rozsáhlou biografii. Ale teďka se vrátím k té nemoci kuru. To je nemoc, která je opravdu zvláštní a trpí jenom ti, kdo, to je důkaz lidojezdství. Kuru můžete dostat jedině tehdy, když sníte mozkovou hmotu jiného člověka. To je vědecky prokázaný a na Nové Gvineji je dokonce jedna nemocnice, která léčí jenom kuru. Ta je v vesnici nebo řekněme městečku, který se jmenuje Goroka. A kdo má kuru, tak ten tedy opravdu musel teda snít mozkovnu někoho jiného, čili jinými slovy, byl to lidojet. A to je jeden z důkazů, že ostrov, já jsem napsal když knížku Ostrovy lidojedu. Lidojezdství opravdu na Nové Gvineji a také na Šalamounových ostrovech a na Fidži existovalo a tady to kuru je jeden z hmatatelných důkazů kanibalismu. Takže máme svoji prokletou otázku, já jsem si vždycky vyhýbal vlastně dotazu, všichni si mě vždycky ptali hlavně na kanibalismus a lovce lebek. Já jsem dotaz neměl rád, ale jsem v té obrácené pozici a můžu to přinést na někoho jiného. Takže váš názor na to, domníváte se, že ještě dneska je Nové Gvineji praktikovan kanibalismus? Takhle, nemám proto doklady, ale myslím si, že místy ano. A ještě možná místy taky existuje lepkolovectví. Já jsem měl přítele, který byl velice známý a nesmírně bohatý, byl to Michael Rockefeller, syn jednoho z nejznámějších a nejbohatších lidí světa, mimo jiný viceprezident Spojených států amerických. A s tím jsem jednou cestoval po Nové Gvineji a potom se tam dotyčný Michael ztratil. A kdybych se ztratil já, no tak mě budou pohřešovat rodiče, možná Růda, Štěpán, nebo tady autor Adam Chroust, ale když se ztratí syn amerického viceprezidenta, no tak to je malér. A
tatínek, tento viceprezident, za ním vyslal 6 expedicí a nakonec se z toho Michaela našli jenom, já jsem chtěl říct, že pokud vidíme, ne, tady vidíme něco jiného, že se našli z toho Michaela jenom brýle a hřeben. A tohle je víceméně teda důkaz, že i tento Rockefeller byl snědzený, a protože tady je spousta lidí, která cestuje, tedy v první řadě sám Ruda Švaříček, tak když přijdete do New Yorku, tak u Metropolitan Museum of Art, což je nejslavnější asi muzeum na světě, je samostatná budova, která se jmenuje Michael Rockefeller Wing je křídlo anglicky, a tam jsou právě ty sbírky, které ten Michael Rockefeller pořídil ještě předtím, než teda skončil v žaludku jako našich Papuánců. Že? Hovoříte vlastně teď úplně fantasticky právě o tom muzeu vlastně v New Yorku, kde jsme před měsícem. A tam před chvilkou tam byl na obrázku ten snímek toho obrovského kamene, to je vlastně jakoby největší mince světa. Snímek tam před chvilkou, který je taky vlastně v tomto muzeu prezentován. Vy jste u toho, na tom snímku toho kamene mnohokrát focen. O co se skutečně jedná, ten obrovský megakámen, to platidlo z Tichomoří? Ano, to je na v podstatě nejméně známých ostrovech Mikronésie, které se jmenují Yap. YAP, a tam se používá, všude o penězích se říká, že jsou oběživo, ale tam obíhají majitele a kámen zůstává na místě, protože je to takový obrovský kámen, který váží několik desítek tun a v prostředku má jako malý otvor. A když si třeba chci koupit manželku, se majitel toho kamene, a chci si koupit manželku, tak převedu to vlastnictví toho kamene na ní, nebo teda na tu rodinu, no, na tkána. Ale ta mince se nepřenáší, mění se majitelé, a když už jste načal takový lehtivý téma, tak v japském jazyce, protože nepředpokládám, že tu moc lidí mluví japsky, tak ta mince se jmenuje raj, což je v japštině soulož. Protože když nosíte tu minci na takových bambusových tyčích, tak to prostrkování těch tyčí připomíná Japanům pohlavní akt. Ale to vám vysvětlím až po přednášce, jo? Jo. Teď nám trošku rozvíjí republiku, náš vztah k Číně, budeme rozebírat k Tibetu a jeho svatost Dalaj Lama. Vy jste měl taky možnost naprosto unikátních setkání s jeho svatostí. To je asi pojítko, které mezi námi je velice silné. Jeho svatost Dalaj Lama. Jak proběhla ta vaše setkání s Dalaj Lámou? No, setkání s jeho svatostí Dalaj Lámou bylo jedno z nejpozoruhodnějších záležitostí mého života. Já jsem před 40 roky, mě pozvali do Indie, abych jel přednášet o české, nebo tehdy československé kultuře a historii. A to musel jít někdo, kdo umí, řekněme, docela dobře anglicky. A já jsem za to, že jsem jako dělal ty přednášky, tak jsem mohl cestovat po Indii, kam jsem chtěl. Tak jsem jel až do nejjižnějších, třeba do Tamil Nadu nebo do Kočinu, ale taky jsem si vyhlíd bez jakéhokoliv pozvání to místo, kde žije Dalaj Lama. Dalaj Lama žije v exilu v městě Dharamsala v severní Indii. No a tam jsem skutečně bez pozvání přijel, a to je 40 roků. No a byl, řekněme, velice laskavý, ale byl překvapený a považoval mě za takového tajného emisara, o kterém si myslel, že jsem nějaký potentát a chci navazovat jménem komunistických zemí styky se svobodným Tibetem. Ruda někdy nosí tričko Free Tibet, jak si pamatujete, že jo. A
Já naopak jsem chtěl si povídat o některých buddhistických problémech, protože lamaismus je jenom jedna bitev buddhismu a tady bych měl říct, jako 13letý kluk jsem napsal knížku Bílý drak, který byl trošku jako Shangri-La, jo? Ale ta knížka se, nebo ten rukopis se bohužel ztratil, ale zachovala se jiná knížka moje, ve 13 letech právě díky Štěpánovi a Adamovi, která se jmenuje Stopař. No a tento Dalaj Lama měl, pokud by byl vidět ten obrázek, tak tam sedí jeden láma, který studoval v Oxfordu, mluvil báječnou, teda anglickou angličtinou a tomu se mohl i tyhle ty otázky klást. No a mezi tím uběhlo 40 roků a tady se s dovolením obrátím. Tohle je před několika týdny v Praze. Já jsem ten starý ošklivý, tohle je Dalaj Lama. Tady je místopředsedkyně senátu kníže Schwarzenberg a on po 40 letech přijel do Prahy a co mě dojalo, že mě okamžitě po těch 40 letech poznal, věnoval mi takovou velikou, to tady je, na tu fotografii, kterou jsem pořídil před 40 rokama s Dalaj Lámou, tak na tu mi napsal velice rozsáhlej tibetský text, který jsem si nechal podepsat. No je to v každém případě velice mimořádná osobnost, velká duchovní osobnost a myslím, že je velký přítel Rudolfa Švaříčka, když tady s Rudou sedíme, že jo. No a ještě bych řekl, že měl k naší republice, má velice dobrý vztah a byl dobrým přítelem Václava Havla, pokud vím. Už tak jsme točili film s Dalaj Lámou, případně v naší výstavě Tajemná Indonésie k dispozici film Dalaj Lama, ale vlastně jedna z mnoha záhad zvláštních věcí, která se pojí s jeho svatostí, je reinkarnace, převtělení, vlastně zrození do další nové bytosti. Pane doktore, vy jste opravdu specialista, odborník na řadu záležitostí. Jaký je váš názor na reinkarnaci, převtělení, nejen Dalaj Lámy? No, já ještě nejsem reinkarnovaný, bych řekl teda, jo. Ale my prostě nevíme, co bude po smrti, ale mnoho velice vzdělaných lidí, zejména v těch asijských, zejména v těch buddhistických kruzích, mi o reinkarnaci vyprávěli. A jestli dovolíte, tak vzpomenu svou prababičku, o které bych jinak samozřejmě nemluvil, která zemřela a ti moji příbuzní, tedy můj dědeček a babička, byli u jejího lože a dotýkali se jí a ona se probudila a říkala, proč mě voláte zpátky? Já jsem byla v jiném krásném světě. A to se nestalo někomu cizímu, to se stalo pradědečkovi nebo profesora Stingla, čili tady nemám důvod nevěřit vlastní rodině. Že? Čili ono jako něco na tom je, ale existuje velice slavná kniha Smrt nebo život po životě, ale tady jako sám si netroufám být soudcem, ale protože takové množství tak vzdělaných lidí v těch asijských zemích o reinkarnaci mluví, tak kdybych měl použít takový český výraz, ono něco na tom je. Každopádně děkuji moc tady režii za pružnou reakci, která fantasticky našla hned snímky, zareagovala. Takže děkuji moc za parádní snímky s jeho svatostí Dalaj Lámou. Pane, to je nejen Dalaj Láma, ale médium, orákulum, šamani, nejvyšší vlastně šaman Tibetu, orákulum, silná setkání, silné prožitky, ale na jaké zajímavé rituály, nebo na ty nejzajímavější jste narazil na svých cestách? No, samozřejmě každý to etnikum má nějaké zvláštní rituály, které se liší od jiných rituálů. Já jsem
napsal, protože už je vydaná, tak můžu říct, nebo vydaná před několik lety, jsem napsal knížku Voodoo Zombie Karneval. Pro mě jako velice zajímavý rituál bylo to oživování mrtvých lidí, který jsem na vlastní oči, já, Miroslav Singl, viděl na Haiti. A protože jsem jezdíval hodně do Spojených států, v Americe na Columbia University, kde jsem taky měl možnost krátce působit, učí jistý pan profesor David Wade, psáno Vade, který popsal několik konkrétních případů narození, úmrtí znovu, tak jako Kristus pro nás křesťany vstal Kristus z hrobu, že jo? Tak on zaznamenal a já sám jsem jako byl svědkem jako toho znovu zrození. No a ta knížka se jmenuje Voodoo Zombie Karnevaly, tak ty karnevaly teďka škrtnu, ale tam popisuju celou řadu rituálů, s kterými jsem se měl možnost setkat. A čím jednodušší oblasti, tím jsou ty rituály zajímavější. Protože jsem hodně jezdil do Ameriky, tak takovou klasickou zemí pro takový zajímavý rituály je země voodoo a to je Republika Haiti. A voodoo přišlo z Černochy na Haiti, z Toga a z dnešní Gany a z Beninu. Čili pro člověka jako vy, který hodně cestuje, je zajímavý srovnat to haitský voodoo a srovnat to voodoo, řekněme, v Beninu. Navíc vy, myslím, máte známou z Brna, Ditu Fuchsovou, která je v Ganě vysenkyní a má tedy tyhle ty všechny západoafrické země na starosti. Takže tam, myslím, by byla i jako informatorka on the place, na místě. Že? Benin je určitě vlastně jedna z nejmilejších zemí. Zmínil jste knihu, kterou mám osobně z těch vašich nejradši. Opravdu fantastická, doporučuji všem, nejen kvůli názvu Voodoo Zombie Festivaly, ale Kuba, která je mimořádná země a vy jste se věnul Kubě jak málo kdo a váš, skutečně váš text z Kuby, to je počteníčko, jedna básně, doporučuji všem. Kuba, Fidel Castro, Che, a věci všechny kolem, spousta mýtů, spousta legend. Jak na vás působila Kuba a ten kmen, kam jste se dostal vy? No tak za první, jak jsem se dostal na Kubu, já jsem byl nejdřív několikrát tak jakoby skoro turisticky a pak za minulého režimu tam potřebovali poslat profesora, který ale umí dobře španělsky, který je teda schopen 8 hodin denně na té univerzitě těm studentům a já jsem byl zároveň zaměstnancem univerzity a zároveň profesorem na univerzitě. A tam jsem se zabýval dvěma záležitostma. Afroamerickýma kultama, a protože jsem měl jednoho černocha, který byl zasvěcený do těch, jednomu z těch černých božstev, těm se říká, no v podstatě každý má svý jméno, třeba Jemaja je bohyně ženství, abych uvedl, nebo Ogun je bůh železa. A tenhle černoch byl bůh Elegua, jako v tom rituálu. A to je bůh, který uzavírá při těch obřadech místnost. Po tu dobu, kdy se koná ten obřad, nikdo nesmí opustit tu. A já jsem vždycky sedal v rohu a sledoval jsem ty obřady. Co mě zvlášť dojímalo, tam byly velice častý tranzy. Jo? Já si pamatuju takovou paní, která těhotnou, která byla evidentně v 9. měsíci a mlátila se snad půl hodiny vozem. No a druhý, co jsem na Kubě udělal, já jsem byl přesvědčený, že na tomhle ostrově, kterým ta východní část, hornatá, jakoby skoro pralesní, neprozkoumaná, že tam musí nějaký relikty původního indiánského etnika zůstat. No a dokázal jsem přinutit Akademii věd, aby mě půjčila auto, jeli jsme do Podhoří, pak jsem teda jel dál na koni, no pak jsem šel pěšky, měl jsem ještě asi
kubánský přátelé, jeden byl archeolog, jeden byl etnolog a pak jsem skutečně našel skupinu indiánů, kteří si říkali Yateras. Jejich nejnápadnějším znakem byla neuvěřitelně, vy jste byl třeba v Kamerunu u pygmejů pravděpodobně, ale to jsou zdaleka nejmenší lidi světa. Já mám některé své fotografie, já měřím 1,68 m a ty lidi mě byli někde, řekněme, po žebra, že jo, čili a mám samozřejmě i řadu fotografií, navíc já třeba jsem dokumentoval jednu paní, tak ta, teď dokumentoval tu paní, jo, a ta měla 129 cm, že jo, to je u nás, já nevím, kolika roční dítě, že jo, čili a ty Yaterasy jsem skutečně zdokumentoval a pak jsem měl velký štěstí, že tam přijel štáb České televize a říkali, pane profesore, neměl by se něco zajímavého pro nás, protože všichni točili tabák a starou Havanu a to už bylo okoukané a já jsem říkal, no a co byste říkali indiánům? A oni byli hrozně nadšený, no a od kubánské televize jsme dostali auto, kam se až dalo. Oni oba uměli docela dobře jezdit na koni, že jo, tak pak jsme se teda k ním vypravili a skutečně jsme natočili 30-minutový film, který se jmenuje Stopy vede do hor a ten je součástí téhle knihy pana Krousta. Tam jsou 4 hodiny obrazových materiálů a taky 2 hodiny zvukových materiálů a kromě jiného v té Chroustu, tedy v té biografii, cestovatelské legendy, což tedy mám být já, tak tam i celý ten film existuje. Takže mně se podařilo dokázat najít ve 20. století neznámý indiánský kmen, přitom na ostrově, kam jezdili roky turisti, a který byl od Kolumbových časů, Kolumbus při 1493 byl Kolumbus poprvé na Kubě a po 500 letech se tam ještě našel teda indiánský kmen. No tak to považuji svým způsobem i za, já bych řekl, určitý vědecký úspěch svůj. No a literárně jsem taky zpracoval, nejenom tedy filmově. Myslím, tady všichni sledujeme tu neuvěřitelnou paměť, pro geniální paměť Jutra Stingla, to je fakt neskutečný. Myslím, že potles právem. Tady ty naše témata opravdu nejsou dopředu světa, to skutečně tady vlastně doktor, ať bychom hovořili o jakémkoliv tématu oblasti, tak pak doktor Stingl takhle umí sázet. My jsme dělali společně na té knize Tantami času, pak na výstavě Tantami času, Nová Guinea, tak jsem opravdu nechápal za ta léta, co všechno a s jakou pečlivostí si doktor vlastně fakt pamatuje. V té knize společné Tantami času také dvojice Hanzelka Zikmund. Vlastně je to vaše první spojení největších legend cestování, doktor Stingl, Hanzelka Zikmund. Jaký je váš vztah a jak na vás působili Miroslav Zikmund a Jiří Hanzelka? Já jsem je oba velice obdivoval. Vy jste napsal kdysi do jednoho ze svých programů velice krásné povídání o Jiřím Hanzelkovi, když byl v nemocnici. Já jsem, myslím, velice dobrý přítel s Miroslavem Zikmundem, kterýho navíc obdivu tomu 14.2. bude 98 roku. Oběma jsem se jim velice obdivoval a nesporně po roce 1945 jsou vedle vás největší dva cestovatelé té poválečné epochy. Já to od roku 1945 ubělo 71 roku, že? A nikdo, žádný větší cestovatel se nenarodil. No, čili já si jich prostě vážím, když to vycházelo, tak vycházely jich knížky, tak jsem sledoval. Každý týden běžel rozhlasový pořad, který měl jednu paragvajskou písničku, Yerba Buena, Yerba je čaj nebo rostlina, Buena je krásná, že ano, dobrá, že, čili tu píseň si do dneška pamatuju. No a s Mirkem si čas od času zavoláme, a jako jsem vděčný osudu, že jsme měli takovýhle cestovatele, a, no ale že taky máme Švarička. A nebo tady jsou ty dva, že máme Rusňáka a Chrousta, jo. To,
Sem kluky, za chvilku pozveme, dostaneme se k té vaší knize. Ještě taková perlička, každý máme nějakou svoji úchylku, nějakou lásku, někdo miluje třeba Novou Gvineu, jako třeba já. Vy v té výstavě o Gvineji tak narazíte na zvláštní úchylku doktora Stingla. Je tam celá stěna z kufru. Pan doktor Stingl si vozil vlastně na výpravy stále nové a nové kufry a po návratu ty kufry až tak moc nevybaloval a odletěl se s dalším novým kufrem, takže každý máme něco specifické u pana doktora, je to vlastně tato věc s kuframa, aby tam posoudili celou tu stěnu. Pane doktore, jak to bylo opravdu s těma kuframa? No, já jich za první si pořád myslím, že lepší je sbírat kufry, než mít pohlavní nemoci třeba, jo? Já jsem jako každý profesor, že jo, musí mít nějakou úchylku, tak já teda nemám opravdu pohlavní úchylky, ale z každé cesty jsem si přivezl kufr a všechno, co jsem během té cesty nazbíral, tak v tom kufru zůstalo. A já mám takzvanou pracovnu, která byla asi do 2 metrů završená těma kufry. Já jsem ty kufry nikdy nevybalil. A potom se objevili tihle, pak nám jednou prasklo topení u nás v domě a nezbylo. Ten instalatér, který byl velice hodný, se musel dostat k topení a tak nezbylo, než ty kufry tedy vystěhovat a ti dva pánové, pan doktor Rusňák a pan magistr Chroust, je tedy odvezli k sobě a bylo jich přesně 280 a vydalo by to na docela slušný muzeum, ale já bych to rád dotáhl na 300. Tak kdyby někdo z přítomnej... Kdyby někdo z přítomnej mě chtěl věnovat kufr, nebo Rudo, kromě honoráře, se mě chtěl věnovat kufr, tak se nebráním, jo? Ale ty kufry mě proslavili stejně jako... Já jsem do televize jsem chodil zásadně s takovou plastikovou taškou a v televizi tomu začali říkat Stinglovka a dneska je to obecný výraz a nakladatelství dokonce udělalo to, že teda vyrobilo asi 100 těch tašek, kde jsem teda vyobrazený, dole je napsáno Miloslav Stingl a pod tím profesor, doktor, cestovatel, spisovatel, takže každý ho prostě něco proslaví, jo. To má ovšem tu nevýhodu, že když chodím s tou Stinglovkou, tak nemůžu jít třeba do hospody a nezaplatit, jo, protože každý ví, kdo je ten pacholek, který neplatí. Tak byste se mohli mít pocit, že máte doma třeba 2 kufry nebo 3, jestli to není moc a víte, že teď z dneška víte, že třeba těch 300 je asi ta správný počet na cesty a je třeba se polepšit. Druhou stěnou, jedna stěna v té výstavě, tady vedle tajemné Indonésie je stěna z kufru a ta druhá stěna je z knih, protože pan doktor, asi víte všichni, že je to nejplodnější Čech v historii. Vývek nebo Helena Pavlovská jsou počtem knih naprostými břídily ve srovnání, protože pan doktor dohromady, když se sečtou ty všechny knihy, tak vy asi možná víte tady znalci, že těch knížek je na 17 milionů. Neuvěřitelná cifra. Neuvěřitelná cifra. Nikdy už nikdo nepřekoná. Je, pane rektore, jasný, že každá kniha je jiné dítě, že máte ke každé vlastně určitě specifický vztah otce, úplně jiný, ale ke kterým těm knihám máte ten nejvřelejší vztah, které vám to nejvíc vyčnívají? Tady vy... Té poslední se dostaneme. Ano, tady vy jste nevděky vlastně použil výraz dítě. V podstatě každý člověk má vždycky nejradši to dítě, který je to poslední, který se právě narodilo. Já mám vždycky nejradši tu knihu, která právě vyšla, ale co víc než ten počet nákladů, mě dělá radost to, že ty knihy vyšly v 35 jazycích. A to se opravdu žádnému Čechovi, ani třeba Karlu Čapkovi, nebo ani Francu Kafkovi, který jsem sice nepsal česky, ale byl Pražák, že jo, se to nepovedlo a jsem vděčný těm dvěma pánům, o kterých jsem mluvil, kteří shromáždili část těch knížek právě v těch překladech a nedávno v televizi běží takový seriál
nebo pořád, který jsme na Hyde Park, civilizace, a oni opravdu asi 250 těch překladů přivezli a navršili před toho Daniela Stacha, který moderuje ten Hyde Park civilizace, tak ty překlady mě dělají opravdu jako zvláštní radost. A já třeba včera při natáčení jsem vzpomněl překlad do peruánštiny, ale samozřejmě do španělštiny. Já jsem napsal knížku jakoby staré pověsti peruánské, ale oni si to z češtiny přeložili a vydali v Peru, v Limě. A z mé knihy se učí ve školách svou historii. Tak to jsou knížky, které mě dělají radost. Jo? My sem za chviličku pozveme vlastně další vaši knihu, uděláme takový křest tady, ale jenom tam skočila fotka z Niasu, kde jsem poznal Nias. A protože z Niasu jsme dělali s Hanzelkou Zikmundem poslední knihu, a je to v té výstavě Temné nozy, kterou vidíte, ale vlastně unikátní kniha Past na rovníku. Poslední rukopis Hanzelky Zikmunda se odehrává na Sumatře a na ostrově Nias. Je ostrov šamanů, zítra zde bude Pepa Formánek promítat ostrov Siberut, ostrov šamanů, a hned vedle je to strašně zajímavý. Jsou dva ostrovy vedle sebe, jeden je největší koncentrace šamanů na planetě a druhý je ostrov, kde se skáče přes pyramidy a dějí se strašně zvláštní věci. A mě úplně uteklo, pane doktore, jsem tam tu fotku, teď jsem ji tam viděl, ta byla jednoznačně z Niasu. Jak jste vypůsobil na ostrově Nias? No, Nias to je, já bych řekl, etnologický ráj a já nejsem samozřejmě fotograf, ale podařilo se mě dokumentovat tu jejich architekturu. I třeba ten muži si dokazují svou mužnost skokem přes takový dvojmetrový skokanský můstek, který ale je dosti široký. A navíc tam mají neuvěřitelně krásný, já bych použil lidový kroje, ale lidový oděv, to není úplně správný výraz, je samozřejmě nijaština. A my máme, já jsem tomu kdysi věnoval jednu celou kapitolu, nebo i v té knize biografie sesopisné nebo sesovatelské legendy, je teda Nias jako rozsáhle vzpomenout. No a snad bych měl říct, že vy se samozřejmě, Indonésie celá je pro vás, já bych řekl, druhá Morava, jo, ale Nias je taky dobře dokumentovaný v Praze v Náprskově muzeu, protože byl jeden náš lékař, který Indonésie tehdy patřila Nizozemsku, Holandsku, a ten pořídil na Niasu docela kvalitní sbírku hmotné kultury, čili pokud někdy pojedete na Betlémský náměstí v Praze, tak tam je opravdu. Za první je tam teda moje výstava o Papuáncích, kde jsem dokonce vyobrazený, ne jako Papuánec, ale jako profesor. A je tam teda samozřejmě velice kvalitní výstava Niasu. A protože vy tady jezdíte hodně do Indonésie a na Siberu máme u nás znalce pana Josefa Formánka, který je, myslím, i na Colors of Ostrava je snad taky jako přítomen, tak řekl bych, Nias stojí za návštěvu. My se tady s Pepíkem Formánkem zítra potkáme, i vy jste zváni případně i s námi, případně se Kali Livingstone do Indonésie na ostrov šamanů Siberut. To, co už mi tam doktor hovořil, ty záhadní pyramidy, tak i tu pyramidu uvidíte vlastně taky v té výstavě. Máme tam, nechápe, nikdo nechápe, jak mohli ti chlapi přeskočit tu pyramidu s mačetou v ruce, useknout hlavu nepříteli a vrátit se zase přes tu pyramidu zpátky. A když to udělali, pak získali takový zvláštní náhradník, který se jmenuje Kalavubu. Tak toto všechno vlastně zažijete, uvidíte třeba ve výstavě Temné nozy naproti. A teď už sem pozveme vlastně přátelé, protože teď proběhne takový malý slavnostní křest, třeba bude velký, ne, říkajme malý, proběhne křest knihy, audioknihy Sex v pěti dírek světa doktora Stingla. Takže troška telefonu, třeba bude troška šampaňské. Dobrý den. Ta kniha se jmenuje Sex v pěti dírek světa, ne Sex Miloslava Stingla, to je jenom pro opravu, jo?
Děkuji moc krát. Já bych si dovolil vás všechny přivítat. My jsme ve spolupráci s nakladatelstvím Jotam Brno připravili v rámci audiotéky právě tuto audioknihu pro vás, pro všechny. Kdokoliv z vás si stáhne naši aplikaci na kterémkoliv operačním systému, tak si můžete tuto audioknihu dneska stáhnout zdarma a poslechnout. Dostali jste u našich hostesek kartičku, anebo tady vidíte kód Stingle, takže s vložením tohoto kódu do košíku je audiokniha zdarma. Takže pustíme se do toho křtu. Já myslím, že šampaňského není nikdy dost, je to určitě silný okamžik. Karel se postará bouchnout si šampus. Knižka je mimořádná, každopádně opět doporučuji všem. Polynésie rovná se ostrovy lásky, pamatují až dodnes. Děkuji moc krát, děkám. Jako v případě jiných děkuji generalizací děkuji. Leží pravda i tentokrát někde uprostřed. Děkuji. Ano, děkuji. Obyvatelé děkuji. Polynésie děkuji. Se rádi a trošku intenzivně milují. Ale nejenom oni. A nejenom na Tahiti. Za příklad toho, jak to tedy na těchto ostrovech milování skutečně chodí, jsem si zvolil jednu polynéskou zemi, mnohem méně známou i mnohem méně popularizovanou knihami podobnými onomu mému dětskému cestopisu. Samou. A to i proto, že jsem mohl v průběhu 30 let Samojské ostrovy 10krát navštívit. Poprvé v polovině 60. let a naposledy před několika lety, kdy jsem pobýval na svém nejoblíbenějším a pro mě nejkrásnějším Samojském ostrově Tutuile. Hned na začátku bych měl učinit ještě jednu zásadní poznámku k jazyku svých vzpomínek. I když někdy budu hovořit v přítomném a jindy v minulém čase, mé vyprávění se vždycky bude vztahovat k vlastní, tedy tradiční kultuře, k zvykům, obyčejům a praktikám u něch kmenů a národů, takovým, jaké u nich existovaly už před příchodem Bělochů a křesťanství. Tak moc děkujeme za ukázku. Já věřím. Že nebudu sám, kdo se k němu odnese, prozradím, že produkce opravdu nešetřila, že skutečně šampaňské bylo opravdu šampaňské, nebyla ta voda. Pojďme si užít vlastně finále tohoto programu tady vlastně společně. Já jsem pozvu svý velký životní kamarády Štěpána, doktora Štěpána Rusňáka, Adama Chrousta. Takže Adam Chroust a ještě zjevím, že se věří, se zjeví Štěpán Rusňák. My kromě toho, že spolu uděláme už 8 roků v Národním muzeu každou středu takový pořady, středy v Národním muzeu, tak tito šikovní chlapi a hlavně Adam Chroust spáchali tuto fantastickou knihu. Takže Štěpán Rusňák, Adam Chroust a hlavně doktor Stingle. Můžeme sedět. Báječná kniha. Ta kniha, tady stále vlastně citujeme edici Jota. Jota za celých těch svých několik desítek let tak nikdy se nepodařilo získat prestižní a nejlepší, nejzásadnější cenu Magnesia Litera. Až tato kniha díky Adamovi Chroustovi vlastně celé této sestavě tak získala takhle fenomenální ocenění. Adame, jak se pracovalo vlastně s doktorem Stinglem? Dobrý večer, dámy a pánové. Mám velkou radost, že vás tady můžeme dneska se Štěpánem krátce přivítat a poděkovat vám za úžasnou atmosféru, kterou jste tady dneska vytvořili, protože, jak víte, možná to Duda zmiňoval, tak pan doktor už několik let nevyjel na cestovatelskou besedu mimo Prahu, takže jsme si moc považovali toho, že na Colors přijel. A já jsem měl tu možnost od roku 2012 s panem doktorem denodenně spolupracovat na jeho biografii. Abyste tomu správně rozuměli, ono už posledních 30 let se spousta spisovatelů snažilo získat pana doktora pro tenhle projekt, ale pan doktor vždycky vytrvale odmítal a všem říkal, že neexistuje žádný archiv a že vlastně vše, co chtěl lidem sdělit, tak vměstnal do svých 43 knih. Nám se ho společně se Štěpánem Rusňákem i tady Rudou podařilo přesvědčit, že to tak není a že ta jeho úžasná, ten úžasný vypravěcký talent, který jste si dneska mohli hodinu vychutnávat, takže bychom měli přetavit do jeho biografie. A on s tím souhlasil, asi rok jsme se scházeli a pak přišel
přišel prosinec roku 2014, kdy jsme učinili nečekaný objev. Pan doktor není klasický cestovatel, který by cestoval s batohem na zádech, ale jak vidíte, tak je to gentleman, který má oblek šitý na míru, motýlka a potom má cestovatelskou čepici. A vždy, když vyrážel na cestu, tak vyrážel s jedním nebo se dvěma kufry a vrátil se třeba z 10 nebo z 20. A protože na cestách strávil přes 20 let svého života, procestoval 150 zemí, tak ty kufry ani nestíhal vybalovat. Takže on vždycky přijel domů, strávil tam týden, dva a potom zase odjel třeba na rok do zahraničí. A my, když jsme se asi po 20 letech jako jedni z mála dostali k němu domů, tak jsme zjistili, že má doma 3 nebo 4 místnosti až po strop zaskládané cestovatelskými kufry. A se Štěpánem jsme byli absolutně v šoku, protože jsme našli 280 cestovatelských kufrů, které pan doktor nikdy v životě nevybalil. Takže si představte, že jsme měli od 50. let netknutý cestovatelský archiv, díky němu jsme mohli společně se Štěpánem sestavit tuto knihu. A protože pan doktor je geniální vypravěč, tak jsme ji celou postavili na jeho vyprávění. Takže ten text této knihy tak se skládá samozřejmě z fotografií, které pan doktor vyfotil na cestách, skládá se z jeho povídání, z jeho vyprávění a vy byste správně, když tu knihu čtete, tak byste měli mít pocit, že sedíte s panem doktorem někdy večer u praskajícího krbu a posloucháte jeho vyprávění, listujete si v jeho starých knihách a procházíte si s ním stará alba. K té knize tak jsme přidali také DVDčko, které jsme zpracovávali společně s Českou televizí, kde jsou 3 hodiny filmových záznamů a kromě třeba dokumentu Stopy vedou do hor, který pan doktor natočil v roce 1965 na Kubě při právě zmiňovaném objevu Indiánů a teras, tak tam najdete třeba i soukromý rozhovor s Erichem von Denikenem, který jsme natočili asi před 2 nebo 3 lety v Praze, a nebo tam najdete třeba rozhovor s Miroslavem Moravcem, známým českým moderátorem a spoustu dalšího. Společně s Českým rozhlasem a radioservisem tak jsme vybrali to nejzajímavější povídání pana doktora od 50. let do současnosti, takže jsme připravili i CDčko. A součástí toho balení knihy tak je i velká ručně malovaná mapa světa, kde jsou zaznamenány všechny hlavní cesty pana doktora a dokonalá kopie cestovního pasu. Takže se nám povedlo to, po čem řada fanoušků a obdivovatelů pana doktora toužila desítky let, zachytit odkaz a vyprávění a ty vzpomínky, které pan doktor nevtělil do žádné své knihy, do téhle biografie, a doufám, že se vám bude líbit. A ještě vám tady předám slovo Štěpánovi, který vlastně všechno spískal, protože mě s panem doktorem seznámil, a když jsem v roce 2012 hledal téma své diplomové práce, tak mě Štěpán přesvědčil, abych se věnoval panu doktorovi, jeho životu, a určitě to byla správná volba. Takže děkuji, Štěpáne, děkuji, pane doktore, a děkuji za tu moudrost, kterou nám už léta předáváte, a že jste se uvolil a přijel jste za námi do Ostravy. Ještě poprosíme Štěpána, protože si Štěpán opravdu tento rozpohyboval celý ten obrovský válec. Štěpán rozjel. Štěpán, jaký byly tvý dojmy vlastně z toho počátku, jak se to podařilo? Přátelé, krásný večer. To, co my jsme tady spolu zažívali na tomhletom pódiu poslední hodinu, tak to my s Adamem zažíváme a užíváme si posledních 7 let. Doktor Stengel je mimořádnou osobností a pro nás to byla jedinečná škola tolerance, objevování nových kultur, mezilidské komunikace, a jsme mu za to vděční. Takže, pane doktore, děkujeme a budu taky díky, protože to, že se Rudovi podařilo dnes sem pana doktora dostat, tak to byla dlouhodobá práce, a stejně tak jako já jsem úplně nevěřil, že se podaří dokončit takhle mnohovrstevnatý jedinečný multimediální projekt, který přirozeně sbírá první ceny na všech knižních festivalech, a ani tak jsem ani nevěřil, že dnes tady budeme takhle krásně sedět. Takže ještě jednou, Rudo, díky, a pane doktore, hodně elánu do příštích let a děkujeme. Děkuji. Tak já myslím, že hlavní slovo měl být samozřejmě ten nejzásadnější, pan doktor Stengel. Pan doktore, čeho si na té knize nejvíce ceníte a čeho si z té knihy se uvnitř nejvíce ceníte? Z té vaší poslední, finální, zatím knihy. Nejprve řeknu, že to je
kniha pana magistra Chrousta, inspirovaná panem doktorem Rusňákem. Já si na tom vážím té neuvěřitelně pečlivé práce. Já to třeba budu dokumentovat. Pan Chroust nejenom popsal těch mých 150 cest, ale třeba v té Indonésii popisuje jednu vesnici za druhou, kterou jsem projížděl. Čili to je mnohem detailnější, řekněme, informatorium, než by byl nějaký třeba cestovní průvodce. Pak si vážím toho, že je to udělané seriózně. Většina těch životopisů, která vychází, má takovou tu strukturu. Narodil se, něco udělal a pak zemřel. Že jo? A tady je ještě trošku víc. Za první jsem nezemřel, což jsem docela rád. Jo? A prostě ta detailní práce toho pana Chrousta, teď já si opravdu nějak nikdy ji nedokážu dost ocenit, protože on ji věnoval opravdu 4000 hodin a v té době mohl dělat teda, já nevím, třeba příjemnější věce, nebo nemusel dělat vůbec nic, čili já si toho velice vážím, ale řekl bych něco jiného. Bylo zhruba 30 zájemců udělat o mně biografii. Dva lidi došli tak asi do poloviny a jeden z nich byl velice, velice kvalitní, ale přesto jsem rád, že to udělal pan magister Chroust, protože to by mělo být teďka standard, ta kniha by měla být standardem toho, jak mají vypadat biografie, jak mají vypadat životopisy. No a to, co říkal Ruda a možná nebo San Štěpán, že to nakladatelství Jota, který mám teda velice rád, vydalo, já nevím, nejméně 3000 knih, protože jedna moje kniha vyšla jako číslo 2000 v tom jejich plánu a byla to první kniha, která dostala Magnesia Litera. A to absolutně nejvyšší vyznamenání. To je jako, když na olympijských hrách dostanete zlatou medaili. A za tohle to samozřejmě, kdyby nebyl Chrous, kdyby nebyl Rusňák, tak by samozřejmě nebyla ani Magnesia Litera, že jo? Protože ta kniha je o mně, ale musel ji někdo udělat. Takže já jim dvěma a taky samozřejmě nakladatelství, no a taky samozřejmě čtenářům. Děkuju za to, že ta kniha je taková, jaká je. No a samozřejmě jsem rád, že je to kniha o mně. No. Vy všichni budeme mít možnost třeba si tu knížku taky dneska pořídit, protože vás pozveme na autogramiádu, ale než to udělám, tak jenom jedna věta, pane doktore, jedna ošemetná maličká otázka, kratička, bude, dočkáme se, tady jsme tady dneska určitě natřískaná sestava čtenářů, hledových, vypráhlých po knihách doktora Stingla, dočkáme se, máme ještě šanci na nějakou ještě další knihu doktora Stingla? No, já mám v hlavě a dokonce kousky na papíře, další knihu, tedy, která tentokrát je vlastně beletristická, teda vypráví příběh, ale samozřejmě platí, že člověk nemá říkat hop, dokud nepřeskočí. Ale knihy bych chtěl psát až do konce života. Ať už je čtenáři čtou nebo ne, ale kniha je tak trošku, to je vyprávění o své duši, kniha. A proto bych prostě knihy chtěl psát, no a jsem vděčný čtenářům, že je čtou. No a ještě víc, a stejně jsem vděčný těm čtenářům v těch velice vzdálených zemích, že jo, protože já nevím, mě vyšly knížky v Argentíně, nebo v tom Peru, nebo v Japonsku. A já jsem vlastně rád, že tímhle tím svým skromným příspěvkem
tak trošku pomáhám šířit dobrý jméno České republiky v zahraničí, že jo? Protože ty Japonci si nevydají knížku jen tak od někoho. Čili jako co mě dělá radost, je to, že ty mé vlasti, kterou mám rád a v které chci žít a umřít, můžu alespoň takhle tím svým malým podílem sloužit. Tak to jsem chtěl říct na závěr.